V minulém díle jsme si ukázali, jak připravit psa před výkonem. V druhém díle se podíváme na to, jak našeho čtyřnožce po doběhu a vychození správně strečovat. Tak, teď se dostáváme za mě do jedné z nejdůležitějších fází a bohužel nejvíc podceňované fáze, kde ty psy se moc neprotahují, ale protažený sval je sval v perfektní kondici a opravdu doporučuji, aby vždycky jste si těch pár minut našli a toho pejska protáhli. Ten stretching si rozdělíme na dvě velké skupiny. Jedna bude takzvaně pasivní stretching a druhá bude aktivní stretching. Z toho vyplývá aktivní stretching. Bude dělat ten pes sám. Jsou to lokality, které by na naší manipulaci mohly být případně nebezpečný, a to samozřejmě páteř, ať už krční nebo hrudní bederní. A ten pasivní stretching, to budou končetiny, kde je naprosto ideální, když to vedeme my. Při pasivním protažení nás budou čekat končetiny hrudní i pánevní dopředu a dozadu. Tak je potřeba, abyste pracovali vždycky takzvaně přes psa. Na jednu stranu pejska si opřete o svoje rozkročené nohy a z té druhé strany provádíte stretching. Takže protáhneme si hrudní končetinu směrem dopředu. Tvoje levá ruka půjde na ramení kloub, ten zafixuje a dál už nebude vůbec nic dělat. Pravá ruka půjde ze zadu na loket, lehce nohu nadzvedneš a za ten loket budeš tlačit tu nohu směrem šikmo dopředu a nahoru. Protahujete celou zadní stranu hrudní končetiny, včetně hrudních svalů a částečně i zádových svalů. V té pozici držím ideálně 15 až 20 vteřin, opakuju 2 až 4krát za sebou. Teď si protáhneme hrudní končetinu směrem dozadu. Takže tvoje ruka, která původně byla na ramenu, to je ta tvoje levá, se posune o asi 2 cm trošičku výš, výborně. Pravá půjde zase na stejnou lokalitu k loketnímu kloubu. Tak a teď nohu lehce nadzvedneme. Levá ruka lehce zatlačí na lopatku a posunu ji směrem do zádu. Výborně. Tu lopatku tam v této pozici zafixuješ a doprotáhneš předloktí směrem dozadu. Tak, zase držím. Toto je jeden z málo oblíbených stretchingů u psů, takže očekávejte odpor. Tak, teď si protáhneme pánevní končetinu směrem dozadu. Tady by bylo fajn, aby vaše levá ruka půjde zepředu na stehno. Výborně. Tvoje pravá ruka půjde zezadu na hlezno, na kotník. Tak, perfektní. Nohu zase lehce nadzvedneš a v rovině tvoje levá ruka vyvíjí tlak na stehno a natahuje nohu do zádu, nebo spíš posílá. Pravá ruka je tam pouze jako podpora toho hlezna. No a teď tu nohu máš v perfektní pozici a zvedáš ji nahoru. Levá ruka. Tak, výborně, super, to je ono. Tak, protažení pánevní končetiny směrem dopředu je asi nejobtížnější stretching, protože se to psům opravdu velice nelíbí. Často mívají zkrácené zadní části toho stehna a hodně přetížené. Takže tady zase můžete očekávat, že se k tomu správnému stretchingu budete dopracovávat třeba mnoho týdnů, protože to musíte nejdřív naprotahovat, tak aby ten pes potom vám dovolil to protáhnout kvalitně. Každopádně, jak to budeme dělat? Zase levá ruka půjde zepředu na kolenní kloub a zafixuje si ho. Pravá ruka půjde zezadu na hlezno. A teď celou tu nohu skrčíš nahoru. Výborně. Levá ruka zafixuje koleno a pravá ruka za patu šikmo dopředu posílá zadní nohu. Postupujte velice pomalinku. Čím rychleji budete dělat stretching, tím větší odpor vám ten pes bude klást. Samozřejmě, že pokud máš protaženou pravou stranu psa, uděláš úplně to samé na levé straně. Tak, určitě jsou důležitá bezpečnostní pravidla. To jedno z nejdůležitějších je, určitě protahujte vždycky svaly zahřátý. To znamená, že po doběhu si psa vychodíte a zhruba do 20, maximálně 30 minut protáhnete.
Pokud si ho naložíte do auta, jedete hodinu domů, tak ty svaly už dávno zatuhly a vychladly a v tu chvíli je ten stretching spíše nežádoucí než žádoucí. Takže zase nějakou drobnější, rychlejší vycházku, abyste si potom doma třeba protáhli, ale nejlepší je protahovat i hned potom, co toho psa v uvozovkách vychladnete. Tak, další věc je, se psem se určitě při stretchingu neperte. Pokud vám klade odpor, tak asi doporučuji dát mu z vaší strany jednu malou krátkou bariéru, znamená, že ta ruka zarazí tu nohu, která se ti chce vytrhnout v té pozici, ale pokud ten pes cítí nějaké nepohodlí, tak se s ním dál o tu nohu nepřetahujte, nechte ho uvést končetinu tam, kam je mu pohodlné a zase zpátky pokračujte v tom stretchingu úplně od znova. Další, asi třetí nejdůležitější věc, dejte si pozor na roviny. Ty kosti by měly vždycky být v ose, takže k tomu psovi se musíte patřičně ohnout, aby ty končetiny všechny byly protahované v rovině. To jsou asi 3 nejzákladnější vykřičníky, které byste měli respektovat. Tak, při aktivním stretchingu nás tedy čeká protažení trupů, a to jak laterální, to znamená doprava doleva, tak i oboustranný, v podstatě vyklenutí toho hřbetu a krček doprava doleva, nahoru dolů. Nejdřív vám ukážu, jak si toho psa ideálně navedete. Tak, noha jde pod psa, ruka jde do slabin a tisknu si psa ke své noze a kolem svojí této levé ruky otáčím psa, pojď, na kořen ocasu. Pak vrátím zpátky, odměním. Pejska pak otočím, protáhnu na druhou stranu. Teď provedeme stretching oboustranných svalů hřbetu, znamená oboustranné vyklenutí těch zad. Dáme si ruku pod bříško psa. Ta ruka tam takhle slouží pouze jako bariéra, aby pes nemohl ani dopředu, ani dozadu. Ale určitě nevytváříme žádný tlak na břicho psa směrem nahoru. Ta ruka je tam pouze jenom jako fixace. Druhá ruka s pamlskem nabídne pamlsek mezi hrudní končetiny. Ukaž ten pamlsek vepředu nahoře. Jakoby výchozí pozice. Super. A teď rychle tu ruku dáš. Tak, to je ono. Super. Super. Teď si protáhneme svaly krku. Bude to jak laterální ohnutí, to znamená hlava doprava, hlava doleva, tak ale samozřejmě i oboustranné, přední strana krku, zadní strana krku. Tak, při tom ohnutí do stran je důležité, abyste fixovali hrudní končetiny nebo naučili psa, že s nima nemá hýbat, aby došlo ke správnému a efektivnímu protažení. Takže za psa si sednete, tvoje levá ruka jde na pravou nohu psa a tvoje pravá ruka ukáže pamlsek u pravé lopatky. Poslední strana krku, a to je ta horní část, takže pamlsek půjde někam na úroveň hrudní kosti a pejsek se tak přesně tak ohne hezky směrem dolů. Stretching by měl být nedílnou součástí každého tréninku i závodu. Protahujte psa 10 až 15 minut po výkonu hned potom, co ho vychodíte. Pasivně, tedy tak, že psa do polohy sami navedete, protáhněte hrudní a pánevní končetiny dopředu a dozadu. Aktivně, tedy tak, že pes se do polohy dostane sám tím, že sleduje vaši ruku s pamlskem, protáhněte hřbetní a krční svaly. Tak to máme za sebou. Doufám, že jste se dozvěděli něco nového a hlavně, že to budete dělat se svýma psama, aby byli zdraví a dlouho s vámi běhali. Díky Kristýně za to, že to tak krásně předváděla, že se taky dozvěděla něco nového. Pokud se vám to líbilo, tak nezapomeňte dát palec nahoru a odebírejte náš kanál, protože každý pondělí pro vás chystáme nový video. Pokud byste se chtěli dozvědět něco do větší hloubky o stretchingu nebo o fyzioterapii zvířat, tak doporučujeme Physiodog Academy, kde vás Katka proškolí a zavede vás do tajů práce s našimi čtyřnožci. Takže díky za pozornost a příští pondělí zase čus.